Dobrý večer, vážení diváci. Já začnu tenhle ten úvod tak jinak. Už je to skoro rok, co jsme si s mým drahým přítelem Michalem Kocábem, kterého vítám. Dobrý večer, Michale. Vymysleli tenhle formát. Říkali jsme si, budeme mluvit o prezidentovi, o tom, jaký by měl být prezident. Budeme kritizovat současného prezidenta. Budeme se jako účastnit možná trochu té kampaně prezidentské. A už je to skoro rok, je to shodou okolností úplně poslední debata, politická debata na Barrandově v roce 2022. A máme tu čest tedy... Opravdu, poslední. My jsme úplně poslední až po novém roce. A já jsem rád, že to dopadlo na nás dva, ale co na nás dva? Máme tu čest tady přivítat předsedkyně poslanecké sněmovny, což je pro televizi vždycky velká věc. Dobrý večer, paní předsedkyně. Hezký večer, děkuji za pozvání. Markéta Pekarová Adamová. Tak, paní předsedkyně, my bychom se měli bavit o prezidentovi. Já vím, že Michal bude nabušený různými tezemi a tak, ale já když tady jste, a jsem moc rád, že jste to pozvání přijala, bych se vás chtěl zeptat, jaký to byl rok? Já myslím, že pro nás všechny strašně náročný. Opravdu velmi náročný, ale zároveň nás se o sobě samých hodně naučil, protože nám dal příležitost v těch krizových momentech projevit, co v nás skutečně je. A já myslím, že česká společnost obrovsky obstála, protože ukázala obrovskou vlnu solidarity, velké lidství, které v nich je v těch lidech, protože otevřeli svá srdce, své domovy, statisícům lidí, kteří sem prchli před válkou. Takže já to vidím v tomhle hledisku velmi pozitivně. Byť, jak říkám, to bylo pro všechny opravdu náročné a ještě bude náročné, ale zároveň si myslím, že jsme vyšli z toho roku jako silnější společnost. A to se určitě hodí. A já bych dal podobnou otázku. Předtím ale chci říct, že vám velice fandím, že vás sleduju od začátku. Nechci být nezávislý, prostě to baví i vaše strana, i vy osobně. No ale dobře, tak to byl tento rok. A co si slibujete, nebo co jste si přece vzal do příštího roku? Určitě přemýšlíte o tom, že nás možná čeká ještě těžší rok. Myslím, že nás právě tento současný v mnohém naučil větší pokoře a že když s tou pokorou do toho příštího roku vstoupíme, tak jej také zvládneme, i když samozřejmě teprve na mnohé z nás se mnohé z občanů dopadnou ty věci, které teď teprve ještě nějak zvládají, ale může to být mnohem horší. Ale na druhou stranu myslím, že je potřeba vždycky vidět na těch věcech to pozitivní, že jsme silní jako společnost a že to zvládneme. A vy osobně máte nějaké předsevzetí? Vím, že chcete jít do Tchajvanu třeba. Určitě mám několik v plánu takových aktivit nebo cest, i jak jste zmínil Tchajvan, které by měly naplnit to, s čím jsem se obecně chtěla vůbec stát předsedkyní sněmovny, a totiž, abychom se vrátili k té lidskoprávní politice, k té, která odkazuje na to nejlepší z 90. let. A toho jste se také v mnohem účastnil. To je ten důvod, proč jsem chtěl paní předsedkyni jako poslední. Jo. To mi zní jako božský potůček. No ale to je pořád komentář, to není jako paní předsedkyně výslech. My jsme tady dva komentátoři, kteří mimochodem se taky objevovali v různých anketách na kandidáty na prezidenta, akorát jsme zapomněli sbírat ty podpisy. To jsme zapomněli. Nikam nedostali. Víte, on z mého pohledu byly takový dva šoky v posledních letech. Jeden byl ten covid, kdy vlastně jsme věděli, že existují krizové scénáře pro případ pandemie a tak, ale vlastně jsme si nikdy nepřipustili, že by se to mohlo stát. A najednou jsme byli postaveni před hotovou věc, že byly zavřené školy, že lidé umírali v nemocnicích, že byly zavřené obchody a museli jsme se přizpůsobit. Pak jsem si říkal, tenhle ten rok 2022 bude ten rok, a možná i pro vás, jako předsedkyně poslanecké sněmovny, pro vládu, pro politiky, té obnovy po covidové, kdy se nadechneme a bude to dobré. A přišel 24. únor, který jako změnil všechno. Jo? Já si troufnu říci, že změnil naše životy možná navždy, protože to byla další věc, kdy jsme prostě... Víte, já jsem si vlastně nedokázal představit, že bude zuřit opravdová válka, opravdová velká válka, nejen že na dohled od našich hranic, ale že bude zuřit v Evropě. To já jsem si také nechtěla ani představovat. Na druhou stranu si myslím, že
mnozí jsme před tím, čeho Rusko je schopné, opravdu varovali mnohem dřív. Ano. A že mnozí neprozřeli až teď v únoru, ale už mnohem dříve varovali před tím, čeho všeho je putinovské Rusko schopné. A ostatně to, že už v roce 14 anektovali Krym a vlastně ta válka tam probíhala, akorát byla jenom na nějaké části toho území Ukrajiny, která je obrovská země. Že to mám někdy pocit, že si ani neuvědomíme, jak obrovská to je země. Jako Francie. Přesně tak, že to jako jsme srovnatelná s Francií. Tak je vlastně něco, co nás mělo dostatečně probudit. Možná nás dostatečně varovat. A ne všechny, tak ne u všech se tak stalo. Já se, Michale, přiznávám, že já jsem prostě nevěřil, že se to stane. Já vlastně si vzpomínám, že to fait accompli, to, že je to hotová věc s Krymem, řekl prezident Zeman mým pořadu. Mně se to pořád jako vrací zpátky a zpátky a já jsem tomu vnitřně jako nevěřil. Mě to samozřejmě mrzí. Mě to samozřejmě mrzí, že jsem nebyl dostatečně prozíravý nebo vzdělaný, ale stalo se. Já jsem se toho reverzního pohybu od doby odsunu sovětských vojsk, že jsme to ukončovali, obával, ale taky bych nevěřil, že přijde v takovém obrovském objemu. No a vy jste krásně promluvila o lidských právech, to je samozřejmě věc, která mě zajímá, lidská práva zajímá nejvíc, ale tady budete speciálně vy mít velmi těžký úkol, protože přijde doba, kdy se možná ta válka třeba uzavře a to Rusko se bude chtít opět začlenit do takového mezinárodního diplomatického protokolu a jako by nic a bude se snažit. Jak se hodláte v této situaci chovat? Víte, co může nastat? Například nové jednání, obnovení dodávek a tak dále. Jak tohle to vidíte? Jak to máte osobně postavené? Já myslím, že je důležité začít u toho kroku číslo jedna, který vůbec může vést nějakým takovýmto úvahám. A to je to, aby ta válka skutečně skončila vítězstvím Ukrajiny. A tedy tak, jak Ukrajina sama uzná za to vítězství, což si myslím, že je prvotní věc, kterou si musíme i tady v Česku neustále připomínat, protože jsou tady hlasy, které říkají, a málo se mluví o vyjednávání o míru a nedodávejme už zbraně, tím jenom tu válku prodlužujeme a podobné. Z mého pohledu fakt nesmysly, protože tady v tom případě je úplně zřejmé a evidentní, že Putin by ničím takovým neskončil. A to je nejenom o Putinovi, ale o jakékoliv nástupci, který bude zastávat stejnou strategii, stejné cíle. A myslím, že my musíme v tom být, prostě vytrvat v tom, izolovat Rusko, co nejdále to jenom půjde, dokud oni sami nezačnou s tím procesem, který u nich obrodí nějak aspoň to, že skutečně budou ctít mezinárodní právo. Například. To je zásadní, aby už znovu neopakovali takovéhle výpady. Útočná válka je prostě nedovolená podle českého práva, podle mezinárodního práva, je to zločin a nelze ji tolerovat, jenom proto, že prostě si nějaký stát vzpomene, že chce kus jiného státu nebo získat nějaký majetek, to je prostě nedovolený. Akorát naprosto potvrzuju to, že takový ty hlasy, chceme mír, ale v závorka, přijměme ten Putinovo mír, nedodávejme zbraně. To není přeci mír, to je Putinovo ultimátum. Dejte mi, co jsem si vzal a pak bude mír. To přeci nelze připustit. Ale každá válka jednou musí skončit. Já mám jenom prostě, jednou musí skončit. Každá válka jednou skončí, jenom se neví kdy a za jakých podmínek. A já teď mám prostě čím dál tím větší. A naprosto souhlasím s tím, že nelze ustoupit. Zlu se nesmí ustoupit a tolerovat prostě jako porušení mezinárodního práva tím nejhrubším způsobem. Jenom mi prostě je lidsky hrozně líto teď v zimě těch lidí tam, jo. Protože dovedete si představit v 8. patře kyjevského paneláku bez vody, bez elektřiny, bez tepla, jak dlouho tam ta rodina může jako přežít za nějakých normálních podmínek. A Rusové se teď soustředili v zimě na tohle. De facto týrat to civilní obyvatelstvo, aby ztratilo možná víru nebo odvahu. Nebo... Rusko používá zimu jako jednu ze zbraní. A oni používají i naši závislost na jejich surovinách jako jednu ze zbraní proti nám. Myslím, že jsme si to už dostatečně otestovali, nebo jsme to poznali, pokud tomu někteří nevěřili ještě dřív. A oni zkrátka dělají všechno pro to, aby ti lidé tam trpěli ještě víc. To je něco tak nehumánního, nepřijatelného a barbarského, že se tomu až nechce jako v 22. roce 21. století věřit. Ale skutečně to tak je. Ti lidé tam zkrátka je bombardování
vybudovaná infrastruktura elektrárny, to víme, jak je tam ničeno vlastně tohleto vybavení pro to, aby ti lidé ještě víc trpěli. Ale co obdivuju na Ukrajincích, a musím říct, že teda je to obdivuhodné, jakým způsobem se s tím vypořádávají, jak jsou motivovaní tomu čelit a jak velké množství z nich při všem tom strádání je ochotno vlastně položit svůj život za obranu své země, za její suverenitu. Tady přichází taková zvláštní, takový buzar z Ameriky, jsem amerikanofil, ale Henry Kissinger prostě najednou navrhuje takový zvláštní separát, takový postup podobný, řekněme, uvažování Chamberlaina. On říká, pojďme, znáte asi ten jeho, on říká v nové stati, říká, pojďme tedy to uzavřít tak, že si nechají zatím Rusové Donbas, Krym, uzavřeme mír a později jednejme o Donbasu a Krymu a udějeme referendum. Já, což Henry oslabuje velmi tady to. A jeho vliv v Bílém domě není je malej, příliš velký. A viděli jsme včerejšek, kdy to přijetí ukrajinského prezidenta americkým prezidentem bylo jako mimořádně jako vřelé. No, to bylo, a ty signály nebo ta vyjádření amerického prezidenta byla podle mě pro Rusy museli na to koukat trochu s bradou dole, protože to spojenectví zcela evidentně jako hrozně silný. To určitě, určitě. A těch hlasů je jenom v republikánské straně menšina, aby Spojené státy, aby Západ méně podporoval Ukrajinu, možná nedodával tolik zbraně a podobně, ale ta dodávka teď i těch patriotů a dalších další investice do právě té obrany na Ukrajině ze strany Spojených států budou veliké. Takže to, co pan prezident Zelenský veze v uvozovkách ze své návštěvy Washingtonu, je určitě silná vzpruha právě pro ten další vývoj těch bojů. A překvapilo vás to, že jel prezident Zelenský do Spojených států? Mě to jako překvapilo hodně, protože já samozřejmě nejsem expert na vojenství, ani na tajné služby, ani na takové věci, ale pokud vím, on byl osobně cílem útoku, měl být osobně zabit a byl nějaký plán v tom té první vlně, že on bude odstraněn na jeho, jako fyzicky a na jeho místo bude dosazen někdo. Nějaká loutka. Že se vypravil do Spojených států letecky, což já nevím, já nejsem expert na obranu, ale sebou nese určitý jako rizika. Jo. Já myslím, že jsme už byli vlastně za těch, kolik je to měsíců teďka, zhruba 10 měsíců, že už jsme byli mnohokrát vlastně překvapeni některými kroky, respektive úspěchy Ukrajiny, protože vzpomeňte, pánové, na začátku byly hlasy, že Ukrajinci nemají šanci vydržet déle než týden a podobné věci, což bylo to přání Putina. Takhle s tím asi počítal a myslel si, že to skutečně takhle hladce zvládne. Určitě mě pozitivně překvapilo, že už ta situace nazrála k tomu, aby prezident Zelenský takovouto cestu absolvoval, protože určitě není bez rizika, určitě těch rizik je hodně, ale zároveň Ukrajina projevila velkou kompetenci a velkou schopnost se vlastně nejenom bránit, ale přejít i do ofenzívy. V těch posledních měsících jsme opravdu svědky toho, že oni od toho roku 2014 ten čas na rozdíl od nás nepromarnili a připravili se a teď jsou vlastně nejenom silně motivovaní, odvážní a schopní, ale právě i připravení a ta kompetence z hlediska té strategie tam je obrovská, takže myslím, že to udělali dobře. On je dnes Zelenský oprávněně podle mě přirovnáván k Churchillovi a je to takový Churchill naší doby, protože to, že zůstal s celou rodinou, zůstali vlastně v Kyjevě na Ukrajině, a když dostali hned na začátku nabídku se evakuovat, odejít, a to, že vlastně říkal, ne, my jsme tu, jak ta slavné video, že se spolu s ostatními, s ministry a s dalšími, říkali, ne, my jsme tady v Kyjevě, zůstáváme, bráníme svoji zemi. Zachovali se mimořádně odvážně, zodpovědně, ale právě to je také to, ten leadership, co jim tady pomáhá i tomu civilnímu obyvatelstvu, tu situaci, která je jako pro nás těžko představitelná, jak těžká je, jak se to sám popsal, tak to zvládnout. A k tomu Churchillovi bych přidal ještě taky Havla. Jo, možná Churchill v takovém tom zahraničně politickém kontextu, ale Havla jak v tom, jak působí a jak je to vlastně zastánce a vlastně taky lidských práv. A vlastně to
toho stejném balíku problémů, který jsme řešili před 30 lety. Mimochodem, Václav Havel a jeho přijetí v Bílém domě bylo hrozně jako podobné tomu vřelému přijetí a standing ovation v kongresu. Nevím, jestli v kongresu v Spojených států zase tolik to nesleduji. Se běžně děje, že přijdou všichni kongresmeni a tleskají vystupujícím, což tleskali Václavu Havlovi. A teď ještě význam, pane Soukupe, to, co se dělo tehdy a co se děje dnes, je velice souměřitelný, protože tehdy padala bipolarita. Sovětský svaz sice neharašil zbraněmi, tak jako dneska Rusko, ale ta změna geopolitická byla obří, že jo? Takže to jsou podobné věci. Ano, to jako historické milníky jsou to zcela nepochybně. Pojďme ještě domů, když tady máme paní předsedkyni, pojďme domů. Ten rok český politiky byl vy v čele poslanecké sněmovny, je nová vládní koalice, nové vládní uspořádání, které samozřejmě se odrazilo v parlamentu, vy jste byla zvolena předsedkyní poslanecké sněmovny a ten otisk parlamentu je ve vládě. Takže máme úplně novou vládu, která vlastně léta letoucí byla v opozici, většina jejich představitelů. Co to pro vás znamenalo? Osobně samozřejmě zadosti učení, to chápu. Novou práci, novou funkci, tomu taky rozumím a pro nás. Já myslím, že i v tváří tvář tomu, čemu jako Evropa čelíme, čemu čelí Česká republika, tak jsme se vlastně dostali do těch pozic ve správný čas. Já to tak myslím i jako občan. Já jsem opravdu ráda, že v této chvíli nelavírujeme, jestli máme pomáhat, nemáme pomáhat, jak moc máme pomáhat, jestli se máme postarat o přicházející uprchlíky a podobně. A zároveň souběžně s tím nezapomínáme samozřejmě na to, že ta situace dopadá velmi těžce a tíživě i na české lidi, na české domácnosti, firmy a jim také pomáháme. Seč to lze a seč to můžeme udělat tak, abychom zase si příliš neuškodili do budoucna. My musíme pořád balancovat mezi těmito přístupy, abychom ještě více tady nezvyšovali třeba zdražování z inflaci, abychom ještě víc nezadlužovali, což je složité a to určitě pro TOP 09 je teda jedna z těch hlavních priorit, abychom mysleli nikoliv jenom na ten horizont několika měsíců či roku, ale abychom se dívali i na delší horizont několika let, protože dluhy se musí splácet. Splácí se i z úroky. Mimochodem, jako časté téma s vaším předchůdcem, který chodí k nám každý čtvrtek a teď byl vysílán rozhovor s ním, s Miroslavem Kalouskem, který má prostě problém s narůstajícím státním dluhem. Je to jako logické, ale chápu zase na druhou stranu, že v této situaci nějakým způsobem narušit ten sociální smír je složité. Otázka je, jestli by se tím narušil, ale ta situace státních financí příliš dobrá není. A můžu jednu osobní otázku? Určitě. Nemrzí vás, že jste nevstoupila do vlády? Víte, já na tom celý rok přemýšlím, říkám předsedkyně koaliční strany je předsedkyní poslanecké sněmovny, což de facto jako trochu znamená, že je nad stranami. Vy musíte být předsedkyní vlastně všech těch klubů a poslanců, kteří jsou z různých politických stran. Tak úplně v českém parlamentu to tak nemáme postavené, jako třeba v některých jiných. Já tady k tomu, že bych měla být nad stranami, myslím si, že je zřejmé a vždycky to tak bylo, že v české sněmovně to tak není, na rozdíl třeba od některých parlamentů ve Švédsku, ve Švýcarsku a podobně, jsou skutečně ti předsedové či předsedkyně nuceni a je to prostě tradicí, je to tak vyžadováno, možná snad i ústavou jejich, že musí být nadstraničtí a nesmí vlastně už vyjadřovat dokonce ani svůj názor a podobně. To u nás tak nemáme. Ale nelituji toho, nelituji, nemám ani ve zvyku moc litovat těch rozhodnutí, které učiním, protože činím po důkladné rozvaze, nedělám je emotivně. A já jsem, když jsem o tomto uvažovala, tak jsem se stavila k tomu tak, že mám možnost buď to být ministryní práce sociálních věcí, kde ale byl eminentní zájem pana předsedy Jurečky, aby jim byl on, aby KDU-ČSL toto ministerstvo měla. A pak bych samozřejmě mohla se ucházet o jakýkoliv jiný post ve vládě, ale už bych já sama před sebou si neobhájila, že je to téma nebo oblast, které se věnuji a dobře rozumím. Myslím, že je to hodně manažerská pozice, také ministerská, tak je ale dobré, když v tom člověk má prostě tu expertízu a rozumí těm věcem. Mluvilo se u vás jako o ministryni zahraničních věcí a místopředsedkyně vlády, to všechno se říkalo, nakonec se stala místopředsedkyně. Se říkalo, to je pravda, ale třeba o ministryni zahraničních věcí jsem teda rozhodně ani neuvažovala a to s veškerou úctou k této pozici, protože bych zkrátka vnímala sama sebe
jako nedostatečně zkušenou na to asi o ní ucházet. Já vás obhájím ještě víc, než obhájete sama sebe, to své rozhodnutí, protože já tvrdím, že parlament je naprostý hegemon. Jo. Hmm. A pod ním, daleko pod ním je vláda a někde vedle, dejme tomu, prezident. Já jsem byl v obou těchto pozicích ve federálním shromáždění i tedy jako ministr. A samozřejmě, kdybyste byla premiérka, tak to ještě trošku něco jiného, ale být i předsedkyní parlamentu, to je, já nevím, to je druhá nebo třetí pozice ve státě, to je obrovská čest. A tady už se jedná o státnickou osobu. Když to ten ministr není státní v každém případě, to je tak maximálně premiér. Čili já si myslím, že jste dobře zvolila. To jo, ale z pohledu politického, z pohledu těch preferencí voličů, jo, no. Tak voliči samozřejmě chtějí vidět konkrétní práci, prosazení, nějaký konkrétní věc, což no, předsedkyně poslanecké sněmovny, poslanecká sněmovna je zákonodárce a je to poměrně jako komplikované. Byl to takový politický risk od vás, ale rozumím těm důvodům, které jste řekla, ale je to politický risk. Ale zároveň si myslím, že z hlediska i stranického, tak je přece tato pozice také velmi viditelná, je s obrovským vlivem. A já myslím, že být jeden z 18 ministrů nebo být jediný v čele jedné z těch našich komor parlamentu, tak tam souhlasím s tím, že ta možnost vlastně ty témata zvedat je obrovská a snažím se o to a právě i se snažím úplně změnit přístup k poslanecké sněmovně. To je složité samozřejmě, protože vždycky v těch různých anketách vycházejí poslanci na jedné z těch úplně nejnižších příček, ale zároveň se snažíme, aby byla poslanecká sněmovna opravdu otevřená lidem, aby jsme dělali dobré akce, které třeba přitáhnou pozornost k některým tématům, jako je osvěta, ohledně celé řady třeba témat z oblasti i zdravotnictví. Teď nedávno jsem propagovala očkování proti chřipce, protože nejenom COVID. A tady dopis, tyto věci jsou. Teďko vaší kolegyně nebo kolegové tedy v běloruském parlamentu, ano, což má jako jako zastání, že jo, a podepsal se k tomu dalších 5 předsedů a předsedkyn parlamentu. Ano. A to má přece daleko větší brizanci, než byste to udělal jako ministrině. Možná ministrině zahraničních věcí, ale jinak už nic by nedosahovala té brizance. Mimochodem, dostal jste odpověď nějakou? Zatím nikoli. Ne. A ani příliš neočekávám, no, že se ne, tak no. stane. Ale abych ještě pro diváky asi řekla, o co se jedná. Jedná se o podporu pro vězněnou politickou vlastně vězenkyni Dariu Losik, která je matkou čtyřleté dcery a manželkou jiného politického vězně, který už ve vězení je několik let. A my jsme se setkali tady v Praze, když přijela, protože dělá všechno pro to, aby její muž byl propuštěn. A on je vlastně takový bloger, novinář, takže se vyjadřoval k těm poměrům v Bělorusku, připojil se k těm demonstrantům, kteří tam opravdu bych řekla velmi houževnatě, hrdině několik let bojují proti Lukašenkovu režimu a chtějí demokracii a svobodu pro svoji zemi. A jenom za to, že se takto vlastně vyjadřovala na podporu svého vlastního muže, otce svého dítěte, tak se i jí stalo to, že ji zavřeli. Takže myslím, že to je něco, co s naší historií, s naší zkušeností historickou, abychom měli dělat a měli bychom se stavět za tyto hrdiny ve svých zemích, ano. kteří prostě mohou přispět k té změně, aby další země, aby tady skončila diktatura v další zemi na světě. Tak Bělorusko je jako děsivý režim. Aleksandr Grigorievič Lukašenko opravdu za poslední roky tam přitvrzuje, jestli je to, on už tam snad myslím je 25 roků, nebo jak tak, dlouho, je tak asi pravděpodobně opravdu dospěl k názoru, že je carem, nebo že Bělorusko patří. Je to jako děsivý režim. Já jsem tam svého času, když jsem měl aktivní sportovní, tu boxerskou kariéru, jezdil poměrně často a měl jsem tam docela dost kamarádů. Oni ty Bělorusové jsou strašně mírní. To jsou strašně mírní, jako vlídní lidé. Jo. O to je možná až líní, proto a pravděpodobně tolerují takové léta prostě takhle děsivý režim, který teď ve světle té ruské války a přístupu začíná být ještě jako děsivější. No. Ale on už právě tam ta tolerance vůbec není a už je tam opravdu velké vzedmutí té společnosti.
tip pro to, aby došlo k změně. A mají vlastně exilovou vládu. A je tady velká snaha i Západu pomoci jim v této snaze, protože prostě i jsou Putinovou takovou kolonií, kterou on ovládá a Lukašenko je jeho loutkou. A teď se hodně i hovoří o tom, jestli se třeba Bělorusové zapojí přímo do té války na Ukrajině, jestli to bude další snaha Putina vlastně vtáhnout tam další armádu. Ale zároveň, to se málo u nás bych řekla ví, tak právě tato exilová vláda vytvořila takové jednotky těch, řekněme, svobodných Bělorusů, kteří jsou naopak na straně Ukrajinců a bojují proti Rusku přímo na Ukrajině a pomáhají jim. Takže oni opravdu dělají všechno pro to, já bych to přerovnala k našim počátkům Československa, kdy naše legionáři vlastně činili něco podobného a je to vlastně promyšlená z jejich strany velmi pečlivě konaná snaha, aby skutečně i ostatní země uznaly jejich obrovské úsilí pro to, tu demokracii tam mít. Tu osobní poznámku, protože já jsem tam měl hrozně rád, ty lidi jsou hrozně jako vlídní, jo, jako pohostinní, oni toho mnoho nemají, ale to, co mají, vám jako rozdají, jo, proto je takový vlastně zvláštní, že takhle jako vlídní lidé mají takhle děsivýho vládce. No a jak se to s tím boxem mimochodem? V tom Bělorusku? No, oni jsou docela dobří. Jo, dali vám, jo. To ke sportu patří. A můžeme domů teďkon k prezidentovi. Víte, já jsem to několikrát říkal. Politická kariéra Miloše Zemana se blíží ke konci. Ona se tak rozdělovala na desetiletky. V roce 92 se stal předsedou ČSSD. ČSSD vytáhl vzhůru, v roce 96 uspěl ve volbách, v roce 98 je dokonce vyhrál a v roce 2002 ustoupil z čela ČSSD se zřejmým cílem stát se prezidentem republiky. V roce 2003 byly prezidentské volby, které dopadly tak, jak nečekal. Byl zvolen prezidentem Václav Klaus. Ty okolnosti známe, že pravděpodobně v tajné volbě někteří členové ČSSD mu prostě ten hlas nedali. Mluvilo se o křídlu okolo Vladimíra Špidly, ale to znamenalo 10 let Miloše Zemana, kdy odešel někam na Vysočinu a nedělal nic. Upozorňuji, že v té době mu bylo 59 roku, takže byl mladší než vy. Byl o pár let starší než já. Říkal, že jde do důchodu, ale to nebyla pravda. Pak se v roce 2013 stal prezidentem a teď po dalších 10 letech jeho kariéra politická je definitivně u konce. Tím chci říct, že ta prezidentská volba, která proběhne příští rok, prostě zahájí novou etapu, jo? Protože prezidentem byl Václav Havel, ano, pak Václav Klaus 10 let a teď teď Miloš Zeman, teď jako Havel a dva obrazoborci. Začneme novou etapu, jo. Od roku 1992 nebyl ani jeden jediný den, kdyby Miloš Zeman nebo Václav Klaus nebyli buď předsedou poslanecké sněmovny, nebo předsedou vlády, nebo prezidentem republiky. Teď vlastně končí jedna velká éra 30 let. Jaká má být? Si to rozdělil. Tak teď prostě odchází tak, Miloš Zeman a začne nová politická éra. Tak to je. To určitě je a je to vlastně zajímavé, takhle jsem na tom ani neuvažoval, jak se to teďka všechno vyjmenoval, tak je to skutečně obrovský kus naší historie, který tady tyto dva spolu potvářeli, ať už se různě prolínali, nebo teď už tady jeden z nich spíše glosuje tu situaci a druhý ještě stále aktivní prezident. Jaká by měla být ta nová doba? Já doufám, že se vrátíme trošičku k tomu, co se tady poslední leta neúplně z pozice prezidenta dodržovalo, a to je úcta k právu. Úcta k ústavě. Ústava je základní kamen, základní zákon, který musíme ctít. A teď jsme oslavili 30 let naší ústavy. Mimochodem, minulý týden jsme společně se Senátem jako poslanecká sněmovna udělali takovou důstojnou, řekla bych, oslavu, konferenci, kde jsme si připomínali ty počátky, jak vznikala vůbec a tak dále. A vaše vystoupení s Milošem Vystrčilem a Pavlem Rychetským jsem pečlivě sledoval. Doufám, že se vám líbilo. Pavel Rychetský je pro mě taková modla, se přiznám, takže když někde je ona, mluvili jste tam vy s ním, tak to bylo pro mě
obohacující. Já myslím, že zajímavé a pro mě to bylo zase takové příjemné si vzpomenout na preambuli naší ústavy, která je vyloženě o občanech. Je o tom, že vychází od občanů, což je mimochodem po vzoru americké ústavy. A tohle to si myslím, že se u nás si málo toho vážíme, že tak moc zdůrazňuje ten občanský princip a tak staví na všech občanech České republiky, všech Češích, Moravanech a Slezanech. Ale taky lidská práva a právo na lidskou důstojnost. Ano. A tady máte kritérium zajímavé pro to rozřazování těch třeba jenom byť vašich tří kandidátů, kandidátů koalice, protože že Babiš by neměl být prezidentem, to tady říkám v tom pořadu naprosto jednoznačně, těch důvodů je habaděj. Asi se k ním možná dostaneme, možná to ani nebude nutné. Ale najednou tady máte tři úplně odlišné osobnosti. Jo. Generála Pavla, který bývalý komunista, dokonce student rozvědčík. Máte tady paní Nerudovou, která je mladá žena, asi nemá žádný takový typ škroub, ale zase vlastně o ní mnoho nevíme a je to nová osoba v politice. A máte tady Pavla Fischera, který, na kterého si můžeme vsadit doslova do písmene, jo? Protože dělal s Václavem Havlem, jeho názory jsou průzračné a ryze demokratické. Jak vy třeba tohleto orientujete se nějak v těchto třech vašich kandidátech? Tak určitě všechny znám osobně a myslím, že každý má nějakou svoji slabinu a každý má naopak nějakou svoji silnou stránku, ale protože neexistuje možnost vytvořit si ideálního kandidáta po všech stránkách a protože každý budeme vnímat ten ideál v něčem jiném a tu dokonalost v něčem jiném, tak si myslím, že zkrátka všichni tři mají opravdu dobrý potenciál tu funkci vykonávat tak, jak se sluší a patří na ní. To znamená důstojně a v úctě právě k tomu, co jsem zmínila, tedy k právnímu státu, k ústavě, dobře nás reprezentovat v zahraničí. To si myslím, že mnozí prokázali už za své ostatní kariéry, které měli. A já osobně musím říct, že když by kdokoliv z nich postoupil, nebo postoupí, věřím tomu, určitě někdo z nich postoupí do druhého kola, tak mám jasno, že budu volit toho či onoho. A dokonce věřím tomu, že je šance, že do druhého kola postoupí z těchto tří dva. To znamená, že ještě pořád není stoprocentně jisté, jak si tak mnozí mysleli, že Andrej Babiš je stoprocentně úspěšný v prvním kole a je tam jistě. Myslím, že mu hodně teď uškodili i ty obrovské neznalosti, které prezentoval když před tabulí mezi dětmi. To ale to nejenom, to teda je. Ale slunce jako planeta. A slunce a měsíc jako planety a neznalost Švejka a dalších věcí. A to si myslím, že prezident dělá mlíko v žaludku. Nevím, byl teda ve stresu, ale je pravda, že Češi neznal Švejka. To se schoupá tady. Ale nevím, jestli mu tohleto zrovna tady u určitého typu voličů nějak zvlášť uškodí. No, jo? Možná ten Švejk, ale to samozřejmě necháme na politolozích. A hlavně nejlepším politologem je samozřejmě výsledky voleb. Že? No to je určitě to nejprůkaznější, ale zároveň si myslím, že na tom byl zajímavý ještě druhý moment. Nevím, jestli jste se na to video dívali třeba i vícekrát se všimnout, jak on reagoval pak na to, že ty děti se ho ptají a on si byl jist nebo viděl, že prostě moc tady úspěchy nesklízí, protože těch odpovědí moc dobrých nedal. A on začal být až takový agresivní a popudlivý, ale na děti. To mě překvapilo zejména na tom, že tak tam... Tady si myslím, že ta lidskost mohlo to vzít s větším nadhledem, mohlo být opravdu... takový chápavější, někdo asi jako, tak ano, už dlouho je z školních lavic, takže možná některé z těch věcí jsou pozapomenuty. A vy jste ale... už poslední, když vystupoval poslanecké sněmovně s tou svojí lidskostí, ještě ano, za Kolovska, to jste byl poslední. Ano, já si pamatuju. No, tak tam jsme věděli, tam jsme se dozvěděli o jeho lidskosti. Já si myslím, že to o jeho povaze hodně vypovědělo. No, ano. Tak já nevím, já nejsem tak optimistický, se přiznám. Já pořád si ty průzkumy, které vycházím, procházím, čtu si
ty otázky. Nebyl bych si tak jistý tím, nebo nebyl bych tak optimistický, že Andrej Babiš jako nepostoupí do druhého kola podobně. Já vždycky vidím to množství lidí, kteří uvádí, ještě nejsem rozhodnut. A ti lidé, kteří uvádí, že jsou ještě nerozhodnutí, ve finále rozhodnou, protože je dost těžko představitelné, že by příznivec Danuše Nerudové volil Andreje Babiše, opačně to asi nepůjde, ale ti nerozhodnutí mě tam děsí, protože je to pořád, nebo děsí. Je to realita, je to pořád třetina lidí, kteří nejsou rozhodnutí. A proto si myslím, že je ale důležité, abychom si my ti, kteří chceme, aby uspěl někdo jiný, aby uspěli ti, kteří skutečně nebudou mít takové škraloupy, jako má Andrej Babiš, protože to není jenom o tom, že byl estébák, ale i o tom, že teď v průběhu těch posledních více než 30 let, tak zkrátka se i v tom biznise nechoval úplně ukázkově a má tam za sebou nejenom kauzy typu Čapího hnízda, ale je vyšetřován ve Francii pro nákup zámečku na Riviéře, různé podezření z praní špinavých peněz a podobně. A to si myslím, že je evidentní, že ti ostatní kandidáti skutečně takovéhle škraloupy až takovéhle nemají. A že je dobré pamatovat na to, že pokud v druhém kole to bude Babiš versus ať už Nerudová nebo Pavel, což je teda asi nejpravděpodobnější dnešní scénář, tak bychom neměli mezi sebou ti jednotliví podporovatelé, ať už právě paní Nerudové nebo pana Pavla nebo pana Fischera nebo dalších, vykopat tak silné příkopy, že nejsme schopni během těch pár dnů, které mezi prvním a druhým kolem máme, zasypat a uvědomit si, že jde o hodně a máme prostě k těm volbám jít, i když ten náš kandidát vypadl. Můžu mít dvě poznámky. Já pořád si myslím, že byla chyba vaše koalice nekandidovat nebo nepřemluvit Petra Fialu, aby vzal to žezlo nebo tu pochodeň a šel do prezidentské volby, že mohl dokončit tu jako to tažení ODS a vaší koalice, ale rozhodl se dělat předsedu vlády a nevzít to, rozhodl se podpořit ty demokratické kandidáty, tedy ty tři, uvidíme, jak to dopadne. A pak druhý, já mám hrozně nepříjemný pocit z toho průběhu těch registrací a té volební kampaně a stížností. Mně se to strašně nelíbilo, to fungování ministerstva vnitra. Já to považuji za úplně jako skandální, jo, že nejvyšší správní soud tam vracel jednoho kandidáta, pak tam zase jednoho vyndaval. Upřímně, když si čtete ty pravidla, 50 tisíc podpisů, kteří si ty lidi mají najít někde na ulicích, nemají možnost ty lidi legitimovat a pak si přečtete, že externí firma ministerstva vnitra nějaká vysoutěžená tam skenovala ty dokumenty. Mně to přijde prostě strašně podezřelý. Mně to přišlo hrozně líto, vy jste šéfová legislativců. Já chápu, že jsou různé legislativní plány těch ministerstev, že ne všechno se dá udělat za den, ale volby prostě musí být perfektní. A myslím, že pro nás je to poučení a že bychom měli pracovat na té změně, abychom věci stran volebního zákona zlepšili, aby právě k něčemu takovému už nedocházelo, aby tam nemohly být tak velké pochybnosti. Ty modely i v zahraničí, tam, kde mají přímou volbu, jsou jiné. Častokrát může být třeba mnohem menší počet podpisů, který je požadován, ale s ověřením. Ano, přesně tak. Můžeme už v této době také se bavit o větší digitalizaci těchto kroků, tak aby to bylo průkaznější. A v tom souhlasím, že by se mělo udělat větší pořádek. Že lidé vlastně mají jedinou možnost jít volit a pak vlastně koukají 5 let na výkon funkce prezidenta. My jsme schopni tu volbu připravit tak, aby nebyla, aby byla prosta nějakých pochybností. Já vím, že ten nebo onen kandidát by to nakonec nevyhrál, ale přeci k volbám takhle se nedá přistupovat. Je to, ale to je třeba záležitost, kterou vy byste si mohla vzít na starost. Asi to nebude zase tak složitý. Který z ministerstva vnitra, Michal? No dobře, ale jako předsedky, tak iniciovat jako předsedkyně poslanecké sněmovny, protože to nás trápí při každých volbách. Ne, myslím, že tady tohle je už skutečně, tak je to teď po třetí, co budeme volit přímou formou prezidenta a vlastně máme tu zkušenost už za ty léta nabitou tak, abychom byli schopni z ní čerpat, abychom udělat. S tím mohli něco udělat. A já se hlásím k tomu, že si to jako téma považuji jako jedno z důležitých věcí, abychom už při příští volbě nemuseli mít tyto pochybnosti. Už třeba domyslet, jestli jeden poslanec nebo senátor může podepisovat dvěma lidem. To jsou takové nejasné věci. Ten nejvyšší správní soud řekl jasně, že nesmí.
No, oni se to úplně vykašlali. Stejně na to dělali, ale no, udělali a zarejestrovali tam, já tomu jako nerozumím, se přiznám. Tomu ministerstva vnitra, já... No přesně, Neškol je poslanec, který už není poslancem, že jo. To je to... zase ten výrok soudu, teď je řekl, teď... že to nelze, ano, a já si myslím, že i tohle se dá do toho zákona zapracovat a zpřesnit. Tomu udělat pořádek, protože je to prostě... A zase netejrání těch chudáků, který nedobře podepíš, vypíšou tu občanku, že udělají tam jednu chybičku, už to neplatí, platí. To jsou taky hlouposti. A vy jste neuvažovala? O čem? No, o té funkci. Vy byste se já ještě ani nemám věk. Vy máte 40. Vy nemáte 40, tak to se omlouvám. To je dívka, která je na nejvyšší funkci. Takhle vysoké funkci mě to vlastně ani nenapadlo. Ona je jako moje dcera stará, no. To je strašně zvláštní dojem. Tak to jsem udělal faux pas, za který se omlouvám. No, to je krásný právě, jako Kennedy. Já myslím, že to je podobné jako u toho Petra Fialy, protože jak jste zmiňoval, že vás to mrzí, že jsme ho nepřemluvili ke kandidatuře. Já ho naprosto chápu. On kandidoval do této funkce, kterou zastává, a uspěl v těch volbách jako lídr naší koalice a teď je premiérem. A přece jenom po roce, co je premiérem, jít do jiné volby. Já bych i jako volič naší koalice to vnímala jako trochu zradu, že jsme přece chtěli tohoto člověka jako premiéra. Ale osobní, víte, vzpomeňte si na to taky. Kisku. Já jsem ho přemlouval, říkal, zůstaňte prezidentem, byl dobrý. Ne, chtěl to zkusit do úplně propad potom, že jo? A Fiala by přišel možná o všechno třeba. A myslím, že ho jako premiéra potřebujeme v těchto časech skutečně víc. No jistě, že ano, ale my jsme se tady s Michalem mnohokrát bavili o tom, že prezidentem by měl být z mého pohledu, mého osobního pohledu, nejlépe jistě, zkušený právník. To jsme se tady, který ctí ústavu, který má právní vědomí. Mně by se nejvíce líbil na místě prezidenta republiky Pavel Rychetský, to jsem říkal mnohokrát, ale Pavel Rychetský o tom neuvažuje, předsedou ústavního soudu. A pokud by měl být tedy z mého soukromého pohledu prezidentem někdo jiný, tak by měl mít to právní vědomí a ústavu prostě ctít. Neskoušet, až kam to půjde. Jako teď vidíme u Miloše Zemana, jmenuji nového předsedu ústavního soudu s účinností až od srpna, protože ústava přeci neříká, že to udělat nemůžu, no nevím. To souhlasím s tím, že přesně takhle se k ústavě chovat nelze a že to akorát destruuje celý ten systém, protože ústava určitě není návod na pračku, jak říkal svého času, myslím, pan Cepl, který je jeden ze spoluautorů. A určitě nemá být, ale ona dává vlastně určité mantinely, pravidla, ale taková základní pravidla, která se musí ctít pak dál i v těch ostatních zákonech, která se musí promítat do celkového řízení správy, to je asi lepší pojem, správy země. A já myslím, že to, že vždycky nějaký prezident, myslím, že se o tom spekulovalo u různých, nejenom u Miloše Zemana, hledají, jak vlastně si vyložit to či ono, to tady vždycky bude. Ale na druhou stranu nikdo se k ústavě nechoval s takovou neúctou a s takovou svévolí, jakou provedl nebo předvedl Miloš Zeman. Ale jak je vidět, tak ani s tím úplným závěrem svého už tedy desetiletého působení v té roli, tak se nechce rozloučit s nějakou větší aspoň noblesou a trochu dát zapomenout těm předchozím krokům a raději do toho znovu vnáší něco, co je mimořádně diskutabilní, co bude součástí jakýchsi sporů nebo určitě sporů. Doufám, že to neudělá nakonec. Uvidíme. Do hlavy mu nevidíme. A já si jednou tady v tom pořadu jednou poprvé a naposledy zastavím Zemana. A já to mám rád, tak se občas zastavím. V jedné věci tedy musím říct, že mě potěšil, a to, jak změnil, sice nečekaně a z důvodu naprosto nepochopitelný, nebo pochopitelný možná, vztah k Rusku. Jo. To bylo ještě 14 dní předtím, prostě obdivoval Kreml a kamarádil se s Putinem a hned po té invazi to byl prostě kach, ale já měl z toho radost, aspoň něco. Já myslím tak, musím se přidat k tomu. No. Vím, že já si to pamatuju velmi přesně, měl ten projev v 11 hodin dopoledne a že jsem přemýšlela ještě předtím, jak se postavit k tomu, když podpoří Rusko, protože to by bylo něco neuvěřitelného na jedné straně, ale docela očekávatelného. Já jsem to tady spíše čekala a velmi mě překvapil milé. Zároveň jsem ráda, že tak učinil a bylo jasné, že na aspoň tady tuto zásadní věc jsme sjednoceni. A to je klíčové v té době to být dobrý, jednotný.
Paní předsedkyně, náš čas nemilosrdně vypršel. Já vám strašně děkuji za to přijetí. Strašně se vám omlouvám za to fopa, které jsem tady udělal. A to je krásný, to nebo žádný fopa. Tak kolik bylo Kennedymu ministru zahraničí? Asi 35, ne? No, ještě trošku mladý méně. A Emmanuel Macronovi, když byl zvolen, bylo 38. No, to není fopa, to je lichotka. A jsem potěšena. A vlastně tahle debata byla hrozně bezvadná i tím, že byla poslední, tak za to poslední slovo, které jste tady v televizi Barrandov udělala. Děkuji vám za to. A já ještě, než to ukončíte, tak máte ještě slovo vy, Michale. Ne, ukončíte to sám a já vám chci jenom popřát, aby vám to dobře šlo, aby vás lidi měli rádi, aby vás pochopili, protože v sobě máte tu čistotu mladého člověka a vůbec člověka jako takového a ty ideály, o které se snažíte, jsou prostě dobré. A oni někdy, lidi to tak úplně nechápou, že jo, a tak dále, tak já vám přijel, aby tohle se vám dařilo, protože jednou třeba tou prezidentkou můžete být. Tak moc krát děkuji za to přání. Já vám také přeji a i divákům zejména přeji klidné Vánoce a doufejme, že ten příští rok bude aspoň o něco lepší, než byl ten rok 2022, i když si myslím, že jsme v něm jako společnost obstáli a máme na co být hrdí.